Dobrý den, jsme na veletrhu 4Bikes ve stánku Apache Bicycles. Máme zde 30 modelů elektrokol Apache 2015, které jsou zde k prohlédnutí a také vyzkoušení na připravené testovací dráze. Elektrokola děláme od roku 2008, je to vlastně normální jízdní kolo vybavené pomocným motorem, který vám pomáhá při jízdě zejména do kopce. V dnešní době už elektrokolo není pouze pro starší lidi, ale čím dál tím víc se rozšiřuje jeho použití mezi mladými uživateli. Elektrokolo je například ideální pro manželky trénovaných závodníků, protože s nimi jsou schopní udržet krok a dokonce jimi do kopce ujet. Připravili jsme projekt, který se jmenuje Apache mění život, kde vlastně chceme nalézt lidi, kterým by mohlo elektrokolo v životě pomoci nebo ho dokonce změnit. Těmto lidem na určitou dobu zapůjčíme elektrokolo a přitom budeme sledovat jejich příběh, jak jim elektrokolo pomáhá.